tam, co nevíte, co tomu říkáte, jo, co tomu říkáte, co tam říkáte, vole, myslím, že se nám podařilo je překvapit, jo, ten šéf, mohli by se na ně mafnout a zase zavít tu slyšel jsem, že tady jsi byl odsouzený k smrti. Nevím, že by mě něčemu takovému odsoudili. Jasně, já ho dostanem. Dneska po čárvý není bán. Dneši bodky jsme samá zlost. Můžu si tady sadit, ale přesto táhnem bán. Šelám si, dnes byl tam pár kostiček pro svého kámoše. Sehám takhle tu pár kostí, když můžeš být celou kvecí. Jo, vesně, co vydrží, jo, správnej vesně, co vydrží. Je to zvršnej, já slášel i svým raz. A přesto, ale ježdě je stále běrám, jako děl, jak já i přijímavod vesně. Nebo vesně, co vydrží, vesně, co vydrží, jo, správnej vesně, co vydrží. Je nemám vlákený kurat i dál, a hrdej, jak děl má. Čínská hovorství vlastně jen vám myslím, si já bych se kvít angličan. Máš harm, jak už chladě, a zkrátka já, jak se mi zdá, nejsem to zem. Tak si hej mi mnou veslo. Je to heslo, má ten ves, tak to no. Oh.